Vítám vás na dalším kroku na cestě z deprese, ve kterém vám už dramatické varování, že role oběti debilizuje. Pokud to budete vážně a chcete se řídit doporučeními z mého předchozího videa, využijte videa naplno. Tak teďka, než se pustíte do poslouchání tohohle, tak si sjeďte tři videa, která vám to pomůžou líp pochopit. Jo? To znamená, za chvilku to zastavte, ty videa si sjeďte a pak se sem vrátíte. Tím mám na mysli především video číslo 4, role oběti, kde vysvětluju, co tím myslím. Pak mám na mysli video, jehož číslo si teď nepamatuju, oběť sebe sama, což je taková variace na stejné téma. A potom si sjeďte video depresivní cyklus, kde se zabývám nějakým rozstřídením příčin deprese. Jo? A až to budete mít světý, tak se sem vraťte, nebo k tomu pak tady budete rozumět líp. Já chvilku počkám. Tak, děkuji. těm, kteří to skutečně udělali, děkuji. A pokračujeme dál. Jo. Role oběti je pozice, emocionální pozice, ve které vy jste přesvědčeni, že za vaše utrpení může někdo jiný. Jo, a toto přesvědčení je naprosto obecné a v naší civilizaci zcela obvyklé a většina lidí vůbec není schopná o něm se méně pochybovat. Jo? Většina lidí, když mluví nebo píšou, tak Trvale jsou v pozici, že oni jsou ti dobří, hodní a slušní a ostatní jsou burani, agresivní, zlí. Jo? A to je tak nepředstavitelný nepoměr, když se na to podíváte, jak to vypadá, že tady žijou samý anděle a nějaký prostě Chimérický, zlý bytosti jim neustále ubližují, neboť nikdo se necítí být tou bytostí, která ubližuje. Absolutně nikdo. Každý je nevinný, slušný, hodný, zdvořilý a je obětí těch, kteří nejsou hodní, slušní a zdvořilí. A pokud se to nevztahuje k lidem, tak se to vztahuje k Bohu. A spousta lidí je v roli oběti, protože Bůh to tady zařídil blbě, protože oni se v tom nemůžou cítit dobře. Jo? Pokud Tímto způsobem činíte kohokoliv, byť třeba samotného Boha, zodpovědného za vaše utrpení, pak se z něho nemáte vůbec žádnou šanci dostat. Jo? Znovu opakuju: pokud činíte kohokoliv druhého, byť třeba Pána Boha, zodpovědného za vaše utrpení, a vy se cítíte být jeho obětí, tak nemáte šanci se ze svého utrpení dostat. Nemáte protože aby vy jste se dostali ze svého utrpení, tak napřed by musel něco změnit ten druhý, případně sám pán Bůh. Potom byste se možná mohli cítit líp. A z logiky věci je jasný, že toho se nedočkáte. Jo? Takže my v terapii začínáme od sebe a tady můžete opravdu něco udělat pro sebe, protože z roli oběti vám v podstatě nikdo nemůže zvenku pomoct. To si můžete udělat opravdu jako své pomocí sami, když na to trochu vlítnete a budete velmi pozorně sledovat, jak to máte vy. Role oběti debilizuje zejména na dvou rovinách. Debilizuje na rovině duchovní a debilizuje na rovině sociální. Na rovině duchovní debilizuje tím způsobem, když vy se necítíte dobře, protože na světě je to špatně zařízeno, ja? protože umírají děti, a existuje rakovina, a války, a, a byly koncentráky, a je to tady takový nějaký nespravedlivý, a darebáci se mají dobře, a slušní lidé trpí. Ja? Pokud zastáváte tento postoj, tak jste v roli oběti vůči životu, nebo vesmíru, nebo Bohu. A znovu opakuju abyste se mohli cítit lépe vesmír, či život, či Bůh by museli změnit své pokleslé způsoby. Ta debilizace spočívá v tom, že za těchto vnitřních podmínek vy naprosto nejste schopni mít k životu, nebo k vesmíru, nebo k Bohu nějaký pozitivní vztah. Neboť on je vlastně hajzl, on je příčinou vašeho utrpení. Jo? Ale pravá duchovnost z mého pohledu je především rozvíjení vztahu lásky k životu k vesmíru, k Bohu. A vy, když ho považujete za příčinu svého utrpení, toho naprosto nejste schopni. Odevzdáváte mu klíče od svého osudu ja, a, a prostě odsuzujete se trpět na věky věků. Bůh, ne, nebo vesmír, nebo život není mstivý, když prostě jeho tím, že, se, že jdete do role oběti, jeho tím manipulujete do role, do role prostě agresora, nebo škůdce, nebo prostě někoho, kdo kdo vám ubližuje, jo, tak on se vám jako nemá důvod mstít. On tím nějak netrpí, vy tím trpíte. Protože vy nebudete nikdy schopni za tohoto stavu vybudovat s ním nějaký kvalitní vztah a vždycky se budete cítit odděleni, což je takový jako neuspokojivý, aby se člověk mohl trošku spojovat, splynout se životem, s Bohem, se smírem, kontemplovat, no tak. To se mu může podařit pouze tehdy, když potom touží, to znamená, když má kladný vztah. Jo? Abyste se mohli duchovně rozvíjet, měli byste se naučit vystoupit z role oběti. To znamená, jestliže vy máte pocit, že příčinou vašeho utrpení je život jako takový a jeho třeba nespravedlnost nebo krutost nebo nesrozumitelnost, tak věřte, že já jsem to takhle měl 30 let. Jo? Já jsem. Hrozně trpěl a strašně jsem to Pánu Bohu vyčítal, a vesmíru a život. Přesně to, co jsem tady před chvílí říkal, to jsem, to jsem měl já a jsem si psal do denníku tehdy. Takový věci, jako bože, ty svině, ty krutý surovče, ty jsi tady zařídil takovou mučírnu a ještě chceš, aby jsme tě za to milovali. Jo? A to jsi jako hysterická matka, která mlátí své dítě za to, že jí málo miluje. Jo? Nebo tak, já jsem to doma takhle nějak měl zařízený maminkou, jo? tak to mám plný deníky, takovýchhle zoufalých výkřiků z role oběti. Hlavně se tak ulevilo, že jsem z toho venku. Jo? Pokud máte pocit, že aspoň nepatrně tohle ve vás rezonuje, jo? tak zkuste nahlédnout, že tadyhle máte někde nějaký filtr. Úplně, úplně jako téměř na povrchu očí, jo? na který se hrozně blbě zaostřuje, ale který můžete bezpečně Indikovat podle jeho účinku filtr, který vám jako zhnusuje sám život ve vašem pohledu. Život je hnusnější, protože on je příčinou vašeho utrpení. A zkuste z toho jakýmkoliv způsobem vystupovat. Protože za prvé to není pravda, technicky to tak vůbec není. A za druhé, pokud v tom jste, tak se prostě duchovně nehnete z fleku. Jo? To je debilizace na duchovní rovině. Ale zrovna tak nebo ještě víc vás role oběti debilizuje na sociální rovině. Na sociální rovině vás debilizuje tehdy, kdy vy obvinujete druhé lidi, že jsou příčinou vašeho utrpení. A zase tady ta iluze, že tomu tak je, je tak strašně silná a tak neproniknutelná, že většina lidí naprosto není schopná ji proniknout. Jo? A, a prostě většina lidí z toho v životě nevystoupí. Tak já předpokládám, že mezi těmi depresivními jedinci, mezi kterými se nachází překvapivě velké procento fakt duchovně pokročilých lidí, protože deprese je svým způsobem temná noc duše, která zákonně tě patří na duchovní cestu. Takže doufám, že někteří z vás se tady chytějí. Jo? Když obvinujete druhé, že jsou příčinou vašeho utrpení. Když vy jste zvyklí jít do role oběti a zaujmete tenhle postoj, tak tím je manipulujete do role agresorů nebo manipulátorů. Jo, jestliže vy jste oběť, no, tak oni jsou svině. Jo? Tak tím je manipulujete do role sviní. Jo? A tohle <laughs> lidé těžko snáší. <laughs> to je prostě vyzkoušený. Jo? třeba teďka nedávno napsal několik takových srdce rybnek mailů, jeden mladý muž, který měl problémy s holkama, že vždycky, když byl s nějakou holkou další dobu, když s ní jako chodil, tak ona postupně ho začala nenávidět a pak, a pak jako byla strašně agresivní a nakonec se musel kvůli tomu rozejít a on se mě ptěl, jako, co má dělat s tou agresivitou a co má dělat s tím, prostě jak, že všechny ty ženské jsou vlastně strašně zlí a byla, byla vlastně v tom jako hluboce v té roli oběti. Není ochotený vůbec pro, pro, jako nějak zkoumat, jako nějak nahlížet, jo? tak já mu touhle cestou vzkazuju, že normální psychicky zdravý člověk vedle výhodlé exempláře, který je trvalé v roli oběti, to znamená ze všech okolo, dělá agresory a manipulátory, což on z těch ženských dělal, že? tak normální zdravý člověk, to znamená normální zdravá ženská, v takovém prostředí dříve či později bude reagovat záchvaty zuřivosti, jo? Protože to je strašně nepohodlná situace pro někoho, kdo se trvale ocitá v roli agresora nebo manipulátora nebo prostě svině. Jo? A přitom třeba si není vědom, že by udělal něco špatného. Takže vám, pane, který jste mi psal ty dopisy, jak ty holky vždycky se rozhořejí, dříč či později, když jsou s váma, tak tady nabízím nějaké vysvětlení, ale u vás zrovna si nedělám příliš iluze, že by. Jste byl ochoten se tím nějak příliš zabývat. Ja? Ale někdo třeba se tím zabývat bude. Tak já znova opakuju: pokud vy jdete do role oběti vůči lidem nějakým, třeba blízkým, tak věřte, že tím je automaticky manipulujete do role agresorů nebo manipulátorů nebo sviní. A v tom není nikomu dobře. To znamená, že tohle vám ty. Sociální vztahy fakt roze, rozhasí no, Rozesere. Jo? To je lepší. Prostě rozesere, protože to pak jako tam není možná žádná harmonie. Jo? A znovu opakuju, že lidé mají roli oběti zažitou tak strašně důkladně, že většinou vůbec nejsou schopni si jí být vědomi. Já když jsem začínal tohle nějak vnímat a začínal jsem s tím nějak pracovat v terapii, tak jsem zažil takový beznadějný rozhovory, že jsem třeba nějaký dámě naznačil, že je v roli oběti, ona se tak jako znepokojila, říkala, tak ale to chci nějaký důkaz, to přeci mi nemůžete říct tam tak bez důkazu. Tak já jsem mi ty důkazy dal, ona je odmítla, že to je blbost, že to nejsou žádný důkazy a jedním dechem mě obvinila, že jí nespravedlivě nařkávám z toho, že je v roli oběti, ačkoliv ona v roli oběti rozhodně není, neboť ona to ví, že není v roli oběti a já si uvědomím, jak jsem jí tím ublížil, jo? že jsem jí takhle nespravedlivě našknul. To znamená, ona šla automaticky do role oběti. Jo? Já a země udělala toho, toho agresora. Jo? Takže já tohle nikdy nikomu neříkám proti jeho vůli. A pokud to tam vidím, tak o tom mluvím velmi opatrně, protože to se nedá od argumentu. A většina lidí tady má nějakou slepou skvrnu, opravdu, prostě to, to, je zabetonovaný. A je to zabetonovaný, domnívám se taky z toho důvodu, že kdybyste opravdu dokázali uvidět svoji roli oběti ve vší hrůze, tak se ze sebe zeblejete. Jo, protože to je něco tak strašně odporného. To je lidsky tak křivý. To je prostě tak hnusný. Jo? Hrozně. A pokud vám ty vztahy s druhým nefungují, tak věřte, že tam dost pravděpodobně máte něco takového. A velmi se snažte, úpenlivě se snažte, i když vám to připadá nepravděpodobný, že všichni ostatní určitě v roli oběti jsou, ale vy ne, tak snažte se to u sebe detekovat. A pokud se vám to podaří, a pokud z té role oběti dokážete začít vystupovat, tak se vám strašně uleví a všem okolo vás taky. Nějakou formu role oběti v sobě máme všichni. Jo? I já, i vy, a nejde se jí zbavit bez zbytku, jo? ale jde jí umenšovat, jde, jde se snažit prostě z ní vystupovat. Jo? Na vystupování z role oběti nemám žádnou technologii kromě takovéhohle apelu. Jo? ani ji neumím nějak diagnostikovat, jako třeba, kde se to zdalo v dětství. prostě já to poznám hned, že mám na to čuch, tak když je někdo v roli oběti, tak to vidím ještě, než promluví. Jo, ale neumím to nějak důkladně diagnostikovat, neumím říct, kde se to vzalo a nejsem schopen nabídnout žádný konkrétní nástroj, žádný hever nebo vývrtku nebo prostě lano, za kterých by se to vytáhlo. Nic takového nemám. Jo. To znamená, to je svým způsobem ideální jako pole pro vaši vlastní působnost, neboť z role oběti lze vystoupit pouze svým záměrem. Ja? Pouze změnou svého záměru. Pokud se vám podaří aspoň trošku uvidět u sebe, a znovu opakuju, pro většinu lidí je to téměř nemožné, tak pokud se vám to přesto podaří uvidět, že jste v roli oběti, ja? tak z ní prostě zkuste vystoupit svým záměrem. Prostě si uvědomte, jak je hnusná, jak je pro vás strašlivě nevýhodná a udělejte všechno pro to, abyste z ní vystoupili. Ja? Pomocné techniky jsou samozřejmě k dispozici a to je rituál přijetí. Jo? Neboť jste-li v roli oběti, tak to znamená, že něco strašně odmítáte. Jo? Takže jste-li v roli oběti někoho, máte-li pocit, že vám někdo ubližuje, tak zkuste ho přijmout takového, jaký je pomocí rituálu přijetí. Jo? To neznamená, jako, že mu to budete odpouštět nebo nějaký takový šaškárny, ale že ho prostě přijmete a že mu zkusíte dokonce jako dovolit a tě sám sebou. Jo? Což je hrozně těžký. Ale vy byste taky byli rádi, kdyby vám lidi dovolili, abyste byli sami sebou. Jo? Zkuste dovolit tomu člověku, aby byl sám sebou a teď sledujte, jak to s váma cvičí. Když to zkusíte, to, co s váma cvičí, je vaše role oběti. Když říkám, že roli oběti máme všichni, tak já mám takový dojem, že to je nějaký jako, takový nějaký společný duchovní zadání pro všechny, pro tuhle dobu. Jo. Prostě je to něco, co se vzalo, Bůh ví kde, je to strašně silný, je to všeobecně rozšířený, každý mu to hrozně škodí. Jo. A teď je taková doba, kdy určitá část lidí už začíná být schopná to vidět. To znamená, začíná mít motivy se z toho vymaňovat. Jo? A já znovu apeluju na to, aby pokud sebe méně připustíte, že třeba ta velká má pravdu, když kecá, tak třeba tady, a vy jste svatý, že? tak možná, možná na tom něco bude. Jo? Tak když to třeba jenom trochu připustíte, snažte se to jako ulovit v tom zorném poli. Snažte se to uvidět, snažte se to ve svých emocích uvidět. Jo? Může vám pomoct takových pár jednoduchých, Návodů. V roli oběti jste vždycky, když cítíte křivdu. Já asi brzo na křivdu udělám nějaký video specializovaný. Tak předběžně, kdykoliv máte pocit, že se vám křivdí, tak jste automaticky v roli oběti. Jo? A teď já to myslím jako na duchovní, na emocionální rovině. Něco jiného je třeba, když jste u soudu, jo, tak samozřejmě tam se hájíte, že jo, tam, tam, to má svůj smysl, tam má smysl jako se hájit a snést maximum důkazů a argumentů, že vy jste jako hodnej a tam ten druhý prostě je blbej. Ale tady nejsme u soudu, tady jsme, tady jsme jako se bavíme o emocích, o každodennosti, o, o duchovních věcech. Jo? Takže pokud v každodennosti se cítíte ukřivděni, tak zbystřete, zastavte a ptejte se, jsem ukřivděná a kdo mi křivdí? A čím mi křivdí? A je to opravdu křivda? Jo? A že by opravdu Havelka měl pravdu a já bych byla v roli oběti, to přeci ne, teď on je to debil a já jsem slušná, ale co kdyby? Ale co kdyby, jo? Tak se zkuste chytit toho, co kdyby, a zkuste připustit, že kdykoliv jste v pozici křivdy, tak jste v nějakém omylu. Jo? Z nejvyššího hlediska nikdy nedostanete nic, co vám nepatří. Z nejvyššího hlediska neexistuje vůbec žádná křivda. Jo? Já po vás nechci, abyste dokázali zaujmout tohle nejvyšší hledisko, ale tím, že se budete učit vystupovat z role oběti, tak se mu můžete začít blížit. Jo? pro mě takovým jako majstrštykem klasickým, naprosto mistrovským kouskem dokonalého nevstoupení do role oběti, jo, je konec života Mahatma Gandhiho, který byl zastřelen zblízka. Jo, viděl do očí svému vrahovi. Jo, a než umřel, tak mu stihnul požehnat. Jo. Kdo jiný má právo na naprostou roli oběti, když je zastřelen nespravedlivě. Každý normální člověk by šel do roli oběti, protože to bolí, je to křivda, je to nespravedlnost. Jo. A Gandhi byl fakt borec. A než umřel, tak stihnul svému vrahovi požehnat. Jo. Mně tenhle čin připadá úplně jako naprosto ryzí, naprosto zářící, naprosto obdivuhodný a naplňuje mě nějakým jaký má že to sakra aspoň trochu chci umět taky takovouhle dokonalou frajeřinu duchovní. Jo? Že prostě to je tak krásný, když někdo dokáže vůbec nevstoupit do role oběti, i když je prostě zastřelený. Jo? Takže v porovnání s tím ty naše každodenní křivdy, které na sobě neseme, jsou možná trochu menší v úkoly. Snažme se, snažte se, kdykoliv pocítíte křivdu, Identifikovat svoji roli oběti a co nejrychleji z ní vystoupit. Jo? A když z ní vystoupíte, tak zjistíte, že se nic špatného neděje. Jo? A dvě třetiny vaší deprese jsou v turánu pryč. Nebo možná celá. Protože celá vaše deprese je v podstatě daná tím, že vy jste přesvědčeni, že se děje něco strašného, jo? že se děje něco špatného, že je to celé špatně. Jo? A když dokážete vystoupit z role oběti a pak jako zase ještě trošku další vyšší levle vystoupit z role oběti sebe sama. Jo? A dokážete přijmout všechno, včetně své represe. A dokážete úplně vystoupit z role oběti a pochopit, že všechno, co se vám dostává, vám patří, a že to je v naprostém pořádku. Tak v tu chvíli jste z toho úplně venku. Já ten stav znám velice dobře, vím, o čem mluvím. Znal jsem před tím desetiletí ty stavy v roli oběti, takže taky vím dobře, o čem mluvím. A jsem sobě hrozně vděčný a, a myslím andělům strážným nebo komu všemu, že mi pomohli tím projít. A jsem hrozně rád, že. Že, že mám jako docela významný kus cesty v tomhle směru za sebou. Jo? Ne, a, a nevím, jak dlouhý je přede mnou. Samozřejmě, že nejsem na konci cesty. Jo? Ale většinou jsem schopen přijímat věci takové, jaký jsou, i když je to třeba pro mě nepříjemné. Tak vám držím palce, ať tohle zkoušíte taky, a i vám to jde. A k tomu zejména hodně lásky ve všech podobách.